Dobré dopoledne. Takže slovo dneska bude krátké, úderné, doufám, že jasné. My teď mluvíme nějaký čas o tom, že toužíme po tom, aby Boží duch mohl mezi námi jednat. Abychom se možná vrátili k tomu, co, co jsme většina z nás přijali, zažili, ale možná tak nějak zapadlo nějakým nánosem. Potřebujeme znovu si připomínat to, že Boží duch. Je, je důležitý v našich životech. A jedno z těch prvních kázání, které zaznělo, o kterém mluvil Petr, tak zmiňoval, že duch svatý je jako živá voda. Tam, kde je, tam, kde boží duch jedná, je to, je v tom čerstvost, je v tom život. A já jsem minule mluvil o tom, že boží duch si zaslouží to, abychom mu věnovali pozornost. Mluvil jsem o tom, že Boží duch je tady proto, abychom, aby jednal, že on chce jednat a chce jednat neustále. A chci zvláště připomenout tu otázku, kterou jsem dával úplně na konci, která se tady promítala. A byl bych rád, kdybyste mohli, pokud jste si na ně ještě nenašli odpověď, abyste ji mohli dále hledat. Ta otázka zněla, kam Boží duch míří nebo mířil ve tvém životě. Protože mám touhu, abychom tomu, co Pán Bůh chce dělat v našich životech, aby tomu věno, abychom tomu věnovali pozornost. Abychom nežili jen ty dny tak, jak jdou za sebou, ale Pán Bůh, náš Pán, má s tvým životem záměr. A on skrze svého ducha působí a chce jednat, a chce nás učit, formovat a tak dále. Ale pokud mu nevěnujeme pozornost, pak mnohé z toho můžeme naprosto minout. A chtěl bych, abychom, když toužíme po tom, abychom byli živým zborem, tak potřebujeme věnovat pozornost tomu, co Pán Bůh chce dělat skrze svého ducha. A proto jsem položil tu otázku, co duch boží kam míří v, našim, v našem životě. A já dneska budu dále pokračovat a chci mluvit o duchu svatém v našich denních stišeních. Položme si otázku, jak je účel našich denních stišení, k čemu oni mají sloužit když je člověk před Bohem, kdy se tak nějak zastaví, k čemu to má sloužit? Já jsem přesvědčený, že je to proto, abychom se spojili s naším pánem, s naším drahým spasitelem, abychom s ním mluvili, abychom od něj něco přijali, abychom mohli nabrat mnohdy sílu, motivaci, odvahu, radost, smělost a tak dále. Prostě věci, které, které potřebujeme pro život. A je to něco, co je, co je, opravdu důležité, podstatné, abychom měli stišení před pánem, naše denní stišení. Ale chtěl bych položit otázku, která se týká něčeho, co všichni víme. Ono totiž v naší západní společnosti mnoho lidí má právě se stišeními před Bohem má problém, má potíže. Mnozí říkají, tak nějak, tak nějak to moc není v mém životě. A položme si otázku, proč to tak je, když je to přece tak vzácné, když je to tak cené. Ano, mohou být různé odpovědi. Někdy řekneme, ano, je uhoněná doba. A skutečně je to tak. Jak když se dívám na mladé, říkají, máme to hodně. Když se dívám na střední generaci, říkají, máme toho hodně. Když mluvím se seniory, říkají, my se nemůžeme zastavit. Prostě je to, taková, je to taková doba. Mnohdy lidé řeší to, že říká, ráno se nemůžu probrat a, a, večer už jsem, už jsem, tak unavený. A nějak, nějak to nejde. Někdy už přijdeme do takové fáze zvyku, že si tak nějak zvykneme na to, že holce to dá i jinak. A člověk se s tím nějak smíří. Jindy člověk má v sobě minimálně někde tam vevnitř pocit, já jsem neschopný. Prostě mě to nejde. Má ně, mnohdy lidé z toho mají pocit viny. A někdy je to ten první důvod, někdy je to ten druhý, někdy třetí, a někdy jsou to takové kombinace všeho možného dohromady. A možná, že ty sám se v tom teď vidíš a, a říkáš si, no, moje, moje stišení, moje denní stišení, to není úplně silná stránka. A já bych chtěl vyslovit i jednu odpověď, kterou, kterou se mi zdá, že nevždycky máme odvahu vyslovit. Od, odpověď, která zní no měl jsem stišení, ale nic moc mi to nedávalo. Přemýšlejme nad tím. Možná, že, že tady je tady řada lidí, kteří říká, já vím, co to je mít stišení, já vím, co je to si udělat čas a sednout si a, a modlit se a číst si Bibli, ale možná, že někdo se bojí říct to, že no jo, no to bylo nějaké, ale takové, takové suché. Nic moc mi to nedávalo. Chtěl bych zmínit, proč mám pocit, že, že někdy máme strach tohle vůbec vyslovit, protože jsme přece věřící. A ono přece, když se zastavíme před Bohem, tak by to mělo něco dávat. A když bych si to vůbec připustil, že, že ono to nějak tak drhne, tak, tak bych možná kromě toho, že se cítím blbě, že se cítím, že, že jsem neschopný, tak bych se cítil možná ještě i divný. Když si říkal, tak jsem křesťanem, říct jsem věřící. A, a někdy se máme strach tohle tohle vyslovit. Ale chci opravdu položit takovou otázku na tělo. Kolik z nás, a, a to je taková jenom řečnická otázka, nečekám odpověď. Kolik z nás se s něčím podobným rve, a Říká si: Já jsem měl stíšení před pánem. Ale ono to bylo takové nějaké vyschlé, no to bylo takové nějaké suché. Ono nic moc mi to nedávalo. Víte, ono je to si položit otázku, jestli stíšení před Bohem může být nudné. Ono, víte, správná odpověď by měla být, no nemůže být. Ale realita je, že, že asi každý řekne, no, mám s tím zkušenosti. A já musím říct, že ano, stíšení před Bohem dovede být dokonce i nudné. Ale proč? Kdy stíšení před Bohem není nudné? Kdy je to čerstvé? Kdy je to živé? Když přichází reakce od Boha. Když to není o tom, že mám pocit, že jenom přicházím někam, dělám něco, udělám to, co udělám, to znamená, modlím se, čtu Bibli a pak zase jenom odejdu a vůbec nic se nestane. Já vím, že, že my neřešíme, že by se to muselo, že by člověk musel velké věci prožívat pokaždé. Toto vím, že neřešíme. Ale když se to neděje týden, dva týdny a delší dobu, tak tak člověk si řekne, no, nějak, nějak mi to nic moc nedává. A najednou přicházejí ty další podněty toho, že je ta uhoněná doba a člověk je unavený a člověk vlastně ani nemá úplně chuť a motivace a úplně takové to, na co by se těšil. Protože víme, že když se člověk na něco těší, tak on je člověk unavený, ale on tom, tomu člověk ten čas dá. Ale když se na něco netěší, tak tak se poddáte únavě a tak dále a tak dále. Já jsem přesvědčený, že jenom setkání s Bohem člověka uspokojí. Že jenom setkání s Bohem. Když naše stišení před Bohem v tom dlouhodobějším měřítku jsou taková, že, že přináší opravdu setkání s Bohem. Že to není jenom, že já něco dělám, ale že z toho i něco, něco beru. A já bych chtěl, abychom svoji pozornost zaměřili na kvalitu našich denních stíšení. Protože mnohokrát jsme zaměřeni jako křesťané na kvantitu. Jak často, každý den, nejlépe dvakrát denně a jak dlouho. A čím déle, tak tím má člověk pocit, to je takové duchovnější. A skutečně toto, to, ano, je to tak. Ale, ale někdy se zaměřujeme čistě jenom na tu kvantitu, na to množství, ale zapomínáme na, na kvalitu. A já chci položit otázku, jak naše stišení, jak oni vypadají. Jsou živá, když se podíváme v takovém horizontu, možná týdne, 14 dnů. Je to něco, kdy člověk z toho čerpá? A nebo je to takové vyschlé, suché? Víte, na kvalitě, na kvalitě záleží. A já bych se chtěl podívat na několik míst písma. Chtěl bych se podívat na, na Ježíše, jak to bylo u něho. Chtěl bych to srovnat s naším životem. A chtěl bych nás vyzvat, abychom dbali na naše osobní stišení. Abychom dbali na kvalitu našich, našich stišení. Abychom naše stišení nehodili někde do koše a tak se nějak s tím nespokojili, ale abychom hledali, aby to stišení mohlo mít obsah, aby mohlo mít váhu, aby mohlo být živé, aby mohlo být čerstvé. Dostaneme se k tomu. Podívejme se nejprve do Lukáše do páté kapitoly a já tam přečtu dva verše. Lukáš 5. kapitola od 15. verše. A tam jsou napsány dva verše, nebo já je přečtu. Zvěst o něm, o Ježíši, se rozšířila stále více a scházely se k němu celé zástupy, aby ho slyšeli a byly uzdravovány ze svých nemocí. On však odcházíval na pustá místa a tam se modlil. Tady napsáno, že Ježíš odcházel na pustá místa. To, byl, to bylo něco, co bylo součástí jeho života. A chtěl bych, abychom se trošičku zamysleli nad tím, jak, jak vypadaly ty, ty jeho dny. Je tady napsáno, že se scházel k němu celé zástupy. Víte co? To byla doba, kdy byla služba v plném proudu opravdu v plném proudu. Lidé jsme tam četli, že se pověst o něm rozšířila. Zástupy se zhromažďovaly. Lidé chodili pro to, aby ho slyšeli. Lidé chodili pro to, aby byli uzdraveni. A víte co? Když lidé chtějí být uzdraveni a když se dějí uzdravení, tak lidé přicházejí a přichází jich spoustu. A to přináší tlak. To není jednoduché. A možná bych byl rád, bychom se tak trošičku možná ilustrovali, jak to, jak to, může tak, tak nějak vypadat? Nebo pod jakým tlakem Ježíš byl? Představte si, že, že se Ježíš spolu s probudí, vstávají a Petr je aktivní a jde k oknu, rozhrne závěsy a ty tam vidí ty lidi tam nalepe na tom oknu. Říká, mistře, před domem jsou zástupy. A Jakub ten volá od zadního okna. A za domem jsou taky zástupy. A všichni ostatní učeníci se rozběhnou k těm dalším a říkají, no všude kolem domu jsou zástupy. Já vím, že asi neměli okna, asi neměli závisy, ale, ale víte co? Když, se, když jsou zástupy, tak to znamená, že oni byli obklopeni. Byli neustále obklopeni. Lidé se, lidé se zhromaždili, zhromažďovali. A když zástupy, tak to znamená pořádné zástupy. Někdy čteme, že nasytil tři tisíce a to bylo jenom můžu. Nasytil pět tisíc a to bylo jenom můžu. Víte, co když se zhromažďovali zástupy? To byly davy. A ty davy, to tam, kdo ví, víte, to tam možná nebylo moc jednoduché. To nebylo tak, když lidé chtějí být uzdraveni, že byste tam možná jenom pokojně sešli. To nebylo tak, jak dneska člověk přijde k doktorovi do ordinace. Kolik, u kolika lidí máte pocit, že je dlouhá fronta? 10? 15? nebo dobře, dejme tomu 30. A na tom se asi zhodneme. Když člověk přijde do ordinace a uvidí 30 lidí, tak ho tak omyje a řekne si, to snad není možné. Až 30. A pokud se rozhodne tam zůstat, tak co udělá? Tak jenom slušně se zeptá, prosím vás, kdo je tady poslední? Jo, děkuju, díky. A víte co? Tehdy to asi bylo trošičku jiné. Zhromažďovaly se zástupy, které byly víc než 20-30 lidí. To byly velké zástupy. A když lidé chtějí být uzdraveni, tak, tak v nich je touha. A teď si představte, že kolem toho domu je tam zhromážděn takový, dejme tomu, menší zástup. jenom 150 lidí. Jo? Ať to nepřeháním, ať to nenafukujeme, že pokaždé tam musí být 5, tři tisíce lidí a tak dále. Dejme tomu jenom 150 lidí. A teď si představte, že přichází 151. A teď vidí ten obložený dům. Co se to s tím člověkem udělá? No jemu se to nelíbí. Tolik lidí přede mnou. A co udělá? A věřte mi, židé byli tak jenom lidé. Co udělá? No rije se dopředu. A tak se přes, přes, ty, přes ty tam tak rije. A co to udělá? Co následuje? No těm, kteří už tam čekali, kteří přišli už před sedmi minutami a pěti, těm se zase nelíbí, že se tam někdo rije. A říkají, hej, co, kam jdeš? Co, co, to děláš? Ty se předbíháš. My jsme tady přišli dřív. A ti vepředu, ti se, ti se tak k sobě šikují, aby, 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 si jen nepředběhl, a vzniká to kolem toho rámu, vzniká to kolem toho povyk. A když čtu bibli, tak já vidím, že židé, oni dovedli udělat velký povyk. Vzpomínáte si třeba na to, když byl začen apoštol Pavel v Jeruzalémě na konci? Bylo tam obrovské pozvížení, že musela že musela ten, ten pluk tam zasahovat. Římané, protože celý Jeruzalém se bouřil. Víte proč? Protože viděli jednou tam v Jeruzalémě viděli Pavla a viděli nějakého pohana Trofima, který tam byl s ním. A Pavel sám přišel do chrámu, jenomže oni si někteří mysleli, on určitě přivedl toho pohana do chrámu. A udělali povyk. A z toho vznikl takový povyk, že nikdo nevěděl, co se pořádně děje, ale všichni, všichni křičeli a bylo z toho velké pozdvížení. Víte co? Židé dovedli udělat velké pozdvížení. A dovedu si představit, že v těch zástupech, ty lidé chtějí být uzdraveni, když mají touhu, když jsou tak zhromážděni, tak se na sebe tlačí, že to někdy mohlo být takové, takové divočejší. A do toho ještě tam uvnitř nevěřící Tomáš, učedník, nevěřícně kroutí hlavou, říká Pane Ježíši, a tady v tomhle tom máme mít ráni stišení. Proč o tom mluvím? Tak, tak nějak květnatě. Z toho důvodu, že chci ilustrovat to, že Ježíšová služba Ona obnášela určitý tlak. A to byl mnohokrát velký tlak. Obrovský tlak. Obrovské očekávání lidí. Lidé se na něho tlačili. Byly to zástupy. A víte, co? On odcházel na pustá místa. A co říkáme my dneska? Žijeme v náročné době. Žijeme pod tlakem. Ale víte, co? Ježíš byl taky pod tlakem a nacházel si pustá místa. To chci tím říct. Ježíš byl pod obrovským tlakem. On to neměl moc až tak jednodušší. A možná, že kdybychom si to představili, tak, tak si řekneme, no díky pánu, za, za, pod jakým tlakem jsem já, to ještě, to ještě, jsme na tom dobře. Víte, co Ježíš byl pod obrovským tlakem. Ale v tom verši jsem četl, on však odcházíval na pustá místa a tam se modlil. Neříkej si, on to měl jednodušší, on byl boží syn. Ne, Kdyby byl Boží syn, tak jak my jsme, jak to někdy představujeme, tak by vůbec nikoho nepotřeboval. Tak by, nepotřeboval, tak by ne, nedělal žádné stišení před Bohem. On by nepotřeboval s Bohem mluvit, s ocem. Ale on se jako ano, byl Boží syn a stál se člověkem. A mnohého z toho svého božství on se vzdal. A proto i on chodil na, na ty místa, aby mluvil s Bohem. Aby s ním byl. Aby dostával sílu, inspiraci a tak dále. A skutečně ono se tak dělo. Jeho, jeho stišení nebyly suché. Můžeme, můžeme číst, že než vybral 12 učedníků, tak se předtím celou noc modlil. Nebo jinde je napsáno, že se, že se, modlil. A když se domodlil, tak se zeptal učeníků, a za koho mě pokládají lidé. A rozvinula se debata a on jim řekl, že, že směřují do Jeruzaléma. Je evidentně já z toho vidím, že, že, otec s ním mluvil tam na, na té modlitbě že to bylo aktuální téma, proto on hned po té modlitbě klade tu otázku a rozvíjí tady tuhle, ta, tuhle diskuzi, aby řekl učeníkům, víte, co, my směřujeme do Jeruzaléma a tam budou zabit. Nebo co třeba, když se modlil v tak taky známá modlitba. Obrovsky to byl tlak, ale, ale přišel anděl a posilil ho. Víte co, Ježíš měl stišení a to nebylo suché. Ale proč někdy naše stišení bývají suché? Já bych chtěl říct pár myšlenek, podnětu, k tomu, jak můžeme možná jinak přemýšlet nad našimi stišeními před pánem. Jeden z důvodů bývá špatný motiv. To, kdy stišení, jeden z těch špatných motivů je, kdy mám stišení jako povinnost. Měl bych, musím. A víte, co když člověk přichází před Boha jenom z povinnosti, pak si odkroutí to co, to, co je zvyklý. Ale není v tom žádné očekávání. A když v tom není očekávání, tak, tak člověk si odkroutí to, co má. Ale nepřichází žádná, žádná reakce. Boží duch se se nedostane k tomu, aby jednal, aby, aby tě možná inspiroval, aby tě pozbudil, protože člověk na něho vlastně nečeká. Protože nic, nic neočekává. Ale ve výsledku člověk je pak najednou tak vyneuspokojený. Říká si, proč to dělám. To je takové suché. Podobně špatným motivem, nesprávným, je stíšení ve stylu pane dej. Když přicházím k Bohu a říkám pane dej, dej a Day a dej a přicházím za tebou s modlitevním seznamem. To není správné. Ano, člověk předá ten modlitevní seznam. A je správné se modlit za, za mnoho věcí a modlitevní seznamy mít. Amen, dělejte to, mějte to ale, ale jestli tohle je můj hlavní motiv, proč přicházím k Bohu, abych jenom na něho vyklopil ten modlitevní seznam, pak je to málo. Co je správný postoj? Stišení má sloužit k tomu, abych ho uctil. Abych ho vyvýšil. Abych přišel k vůli němu. Ne pro to, co mi může dát, ne pro to, co, co bych mu řekl, ale proto, abych přišel k vůli němu. A víte, ono to úplně odpovídá písmu. Jak začíná modlitba páně? Tam je třikrát, se mluví o tobě, Bože. Otče na na nebesích, posvěd se jméno tvé. Přijď království tvé. Buď vůle tvá. A teprve potom začínají ty věci, které, které mě se týkají. Víte co, když přicházíme k Bohu, máme mít stišení. Pak bychom měli nejprve přicházet s tím postojem, pána a přicházím kvůli tobě. Kvůli tobě, s tebou se setkat, tebe uctit, pro tebe tady být. Být tady prostě jenom s tebou. I kdybych nic toho nedostal teďkom, i, kdybych, jak, i kdyby se nic nedělo, i kdybych nic necítil. Já jsem přišel pro tebe, protože jsi dobrý, protože jsi mým pánem, protože jsi mě spasil a tak dále. A tak stejně, o Božím Duchu je napsáno, a to je v Janovi 16.14 nebudu to číst, je tam napsáno, že jedna z těch věcí, kterou Duch Svatý dělá, je, že chce oslavit Ježíše. A víte co, když my přicházíme k Bohu, přicházíme k němu, abychom, abychom ho oslavovali, tak jsme ve shodě s tím, co chce konat Boží duch. A víte co, to je dobrý základ pro to, aby se něco mohlo dít v našich slyšeních. Byl to Jan 16.14. Tehdy jsme ve shodě s jeho duchem, protože on tohle sám chce dělat v nás. Co bývají taky, taky takové další chyby? Kdy máme modlitbu, já bych to nazval jako úpění. Rozumíte mě správně? Když je člověk beznadějný, hotový, zoufalý a opravdu tak úpí k Bohu, na tom není nic špatného. Aha. A my máme vylévat své srdce, to, co cítíme, jak se cítíme, máme v tom být féroví, otevření, nehrát nějaké machry. Prostě být, být před ním ale já chci mluvit o modlitbě, která je jen úpěním. A tím chci říct to, že jsem se někdy setkal s tím, že člověk jenom tak před Bohem úpí, ale ve skutečnosti nic neočekává. Že člověk tak jenom je obalen tou beznadějí, vůbec ani nevěří, že cokoliv by se mohlo změnit a jenom tak před Bohem úpí, páne pomoz, páne pomoz, ale vůbec neočekává, že by se cokoliv mohlo stát. A znovu se ponoří do té své beznaděje, která, která vládne. Já chci tě pozbudit, když přicházíš k Bohu, když se modlíš. Ano, když možná jí upíš a říkáš, pane, pomoz, asi v zoufalé situaci. Ale chci tě vybídnout, aby si očekával to, že on bude s tím jednat. Že on k tobě bude chtít mluvit. Jednou, když Jakob, když se dozvěděl zprávu o tom, že jeho syn Jozef, že je zabit, to, když ho prodali do toho troctví, tak, tak on z toho byl tak hotový, tak hotový, že, že truchlil a je napsáno, že se nenechal potěšit. A víte co, někdy takhle to bývá s našimi modlitbami. Že my přicházíme k Bohu, úpíme, ale my se vlastně nechceme nechat potěšit. My vlastně jenom, jenom, jenom před ním úpíme, ale vůbec nic neočekáváme. Ani nemáme naději, že by, že by se něco mohlo dít. A chci tě požádat a vybídnout. Když takhle voláš k Bohu, očekávej to, že, že On tě slyší. A že On chce něco dělat ve tvém životě. Možná tě bude chtít potěšit, možná pozbudit. A víte, co ti Jeho další synové přicházeli je proto, aby Ho, aby ho potěšili, aby, aby Ho pozbudili. On se nenechal. Tak stejně někdy Pán Bůh může přicházet a chtít nás... Se snažit pozbudit. A my nechceme, protože jsme v té své beznaději, kde jenom upíme. Nebo když člověk podlehne takové určité panice, kdy člověk jenom volá k Bohu, říká, pane, pane, pomoz, ale vůbec mě nezajímá, co, co chceš, já musím teď rychle, rychle s tím něco dělat. Ano, ono to má své místo tehdy, když jsou krize co opravdu krize, když člověk jenom zavolá pane pomoz a ví, že musím něco udělat. Ale to jsou, to jsou častokrát výjimky. Ale někdy přicházíme k Bohu jenom v takové panice, která mnohem více než volání k němu vyjadřuje, bože, já vůbec nevěřím, že ty můžeš něco ještě změnit, že něco můžeš udělat. Že člověk se jenom v takové panice a zmatku modlí. A vůbec nic neočekává. Proč o tom mluvím? Protože součástí našeho stišení před Bohem by mělo být očekávání na něj. Protože tehdy, když jeho přítomnost přichází, když boží duch něco dělá, i kdyby to bylo jednou začas, ale když on něco dělá v našem životě, když nás pozbudí, když nás obohatí, když odcházíme z, naš, z našeho stišení, a člověk se říká, já mám na čím takom přemýšlet, tak víte, co to přináší život. Člověk ví, ty stišení, v tom je život. To je, to je něco vzácného, ceného. Ale když člověk vůbec nic neočekává, a jenom tak, jenom tak všechno Bohu tak naháže a ani nic neočekává, nechce se ani nechat potěšit. A vlastně je mu dobře v té jeho beznaději a v té jeho panice. Tak člověk najednou zjistí, no jo, ale vlastně stišení nic moc mi vlastně nedalo za poslední měsíc, dva měsíce. Podobně to může být i s písmem. Když já, já, věřím, že součástí stišení je, je zastavit se nad písmem. A, a já sám to mnohokrát musím řešit, kdy člověk čte Bibli a někdy se prostě v naší vkrádá taková ta snaha číst, abych četl. <laughs> číst jenom... A víte, co ono je důležité číst Bibli? Je důležité číst mnohokrát více, více prostě stran, celé, celé kapitoly člověk z toho získá kontext, porozumění toho a tak dále. Ale, ale ve stišení před Bohem by mělo být i ten rozměr, že tam, kde mě něco osloví, tak, tak jsem schopný se zastavit. Tak jsem schopný nad tím přemýšlet. Protože, a to, to říkal apoštol Pavel Timoteovi, veškeré písmo pochází z božího ducha je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, ve výchově, ve spravedlnosti. Je to 2. Timoteova 3.16. Jinými slovy, když člověk čte písmo, tak boží duch, on, on, spolupracuje s tím písmem, které on sám inspiroval. On sám ho oživuje. Ano, se, on chce, aby bylo pro nás živé. Ale to znovu je možné tehdy, když, když člověk očekává. Někdy mám pocit, že, že se člověk omezí na určité drobty z písma. A teď mě dobře rozumějte. Mám na mysli to, že člověk svůj základ písma položí na tom, že si čte jenom dobrou sedbu nebo, nebo podobné verše do Bible, které, verše do mobilu, které přicházejí. A, a rozumějte mě správně, to je moc dobré. Je to, je to pozbuzení. Já to sice nepoužívám, ale tak nedávno jsem do jednoho toho jsem psal nějakých pár, pár takových úvah. A víte co? Já jsem přesvědčený, že to má své místo. Že je to dobré, že je to užitečné. Že, že, mnozí mají s tím zkušenosti, že, že mi to obohatilo. A ono to tak skutečně je. Ale, ale jsem přesvědčený, že písmo musí zůstat písmem. A tady tohle jsou takové doplňky. Jako takové doplňky stravy. Víte co, když si, když si koupíte nějaké, nějaké vitamin B6, tak, tak co z toho člověk získá? Když sní tu tabletku, tak do sebe dostane vitamin B6 a nic víc. Ani vlevo, ani vpravo. Ale víte co, když člověk čte písmo, tak je to jako ta, ta pestrá strava, kde kdy je to mnohem různorodější. A na každé té krabičce, když bývá potravinový doplněk, tak tam bývá tento potravinový doplněk, nenahrazuje pestrou stravu. Že jo, to tam bývá, vždycky zdůrazněné. A tak stejně já, já jsem přesvědčený, že dobrá sedba a tyhle věci jsou výborné a používejme to. Komu, kdo, kdo, kdo to má rád, používejte to. Když vás to obohacuje, používejte to. Ale ať je to jako doplněk ke čtení písma. Protože písmo to je to, kterém víme, že je inspirováno božím duchem a je v něm život. A navíc jsem přesvědčen, že křesťan nepotřebuje nezbytně mít písmo předžvíkané. Když je člověk znovu zrozený, tak ano, mnohým věcem nerozumíme, mnohým kapitolám a pasážím a tak šel jak se ozřejmují postupně, ale, ale nepotřebujeme předžvíkání, aby nám někdo vysvětlil tak nějak otrocky a, já bych se cítil, já tomu vlastně písmu nemůžu rozumět. Není to tak. Tak a už se chýlím ke konci a chci jenom říct takové poslední tvrzení, že kvalitní čas Bohem, že to není ztráta času. Není to ztráta času. A já bych nakonec chtěl ještě přečíst z Marka ze 6. kapitoly, od 45. verše příběh. Příběh, který jsem se nazval: Kdo tam bude dřív? A pokud hledáte ve svých nadpiscích v Biblii nadpis: Kdo tam bude dřív?, tak ho nenajdete. To já jsem se tak pojmenoval. Ono se to ve směs. Tam bývá nadpis: Ježíš kráčí po moři. Ale já bych chtěl, abychom si jedné věci všimli. Je to Marek, 6. kapitola od 45. verše. Předtím je to, že. Ježíš nasytil, udělal ten velký díva, nasytil zástup pěti tisíců. A byl večer. A nastává ten příběh. Marek 6. kapitola, 45. verš. Hned na to přiměli Ježíš své učedníky, aby vstoupili na loď a jeli napřed na druhý břed, břeh k Betsaidě, než on propustí zástup. Je tam napsáno, že je přinutil. Není tam úplně napsáno, proč. Možná proto, že byli unavení, byl už večer věděli, že by museli jít v noci. Možná proto, že viděli, že fouká vítr neúplně dobrým směrem, že, to bude foukat proti ním. Možná i proto, jak jsem se u Jana dočetl, že tam vlastně byla jenom jedna loďka a možná byli v rozpadcích, no Ježíši, co, co ty vlastně, jak ty to uděláš? Nevím proč, co, co všechno, byl ten úplně ten důvod, proč je nakonec musel přinutit. Ale nepřinutil, aby vypluli. A pak bylo toto. Rozloučil se s nimi a šel nahoru, aby se modlil. A když nastal večer, byla loď daleko na moři a on jediný na zemi. Spatřil je zmožené veslováním, neboť vítr vál proti ním. Tu k ním před svítáním kráčel po moři a chtěl jít dál kolem nich. <laughs> Všimněte si tady. Prostě oni jsou zmordováni. Všimněte si, bylo to nad ránem. To znamená, oni celou noc, já nevím, kolik to je jejich to nasycení, to večerní zromko, v kolik končilo. U nás končí v deset třeba, když bývá večerní zromážení. Možná, že tedy tak, taky, v jedenáct možná. A teď oni se tam mordují. Jsou strhání jak borůvky. Vytrvané proti nim. Zmordování. A nad ránem, před svítáním, najednou Ježíš kráčí kolem nich. A, jak, a chce je kolem nich projít. Já si to úplně představuji, jako když je člověk v lese a teď se najednou vynoří nějaký chláp, řekne ahoj a jde si svojí cestou. Oni byli v šoku, samozřejmě byl to, byli z toho naprosto v šoku, protože to by nikdo nečekal. A pak Ježíš nasedl k ním do té loďky. A všimněte si jednoho momentu, že když byli na břehu, tak tam byli spolu a šlo to po dvou liních. Učedníci byli přinuceni, aby byli na té loďce. A mně se zdá, že to bývá takový, takový možná trochu obraz toho, jak může vypadat život. Že buď můžu jít cestou tou, že dělám všechno tak, jak bych, jak bych měl dělat, ale přijdou těžké okolnosti a člověk je z toho zmordovaný, zničený. A člověk si řekne, OK, jestliže máme být na tom druhém břehu nad ránem, tak, tak prostě musíme teď vyrazit. Určitě není čas na nějaké stišení. Ale víte co? Ježíš, on sešel modlit. A zřejmě tam byl dlouho propustil ještě ten zástup a modlil se. A když potom se stalo něco nadpřirozeného, on kráčel po moři a chtěl kolem nich projít. Jinými slovy, on by prostě kolem nich prošel a šel dál a byl by tam dřív než oni. A víte co? Možná jedna, i z těch věcí, na kterou si učeníci mohli taky klást otázku. Že si řekli, my se tady mordujeme celou noc. A a Ježíš, on se šel modlit, byl s otcem a nakonec by tam byl dřív než my. A víte, co někdy se mi zdá, že takový je obraz z křesťanů. Že když si řekneme, není čas na stišení před ním. Není čas, není čas, toho tolik je. Jsem unavený a když budu mít stišení před pánem, tak budu zítra ještě unavenější. Není čas, nedá se to. Já říkám, že kvalitní setkání s Bohem Kvalitní stišení, to je něco, co člověk nemusí litovat. A říkám to i z vlastní zkušenosti. A děje se něco, o čem jsem, jsem si všiml sám ve vlastním životě. Že mi ten čas nikdy nechyběl, když byl ten čas kvalitní, když jsem to dal mu, ten čas z lásky k němu. Že to může být někdy v tom rozdíl. Že člověk si řekne, nemám čas. A maká a maká a maká. Ale když člověk ten Bohu dá svůj čas, tak on se postará, že ten čas potom nechybí. To dávám k takovému, takovému zamyšlení. Kvalitní čas Bohem není ztráta času. Proč jsem to všechno mluvil? S touhou, aby, abych upoutal naši pozornost na naše stišení před Pánem. Ne v první řadě na tu kvantitu, ale dneska na kvalitu. Abychom dbali na to, aby setkání s ním. Abychom se, kdo, kdo z toho už tak nějak zrezignoval, kdo si říká, já jsem nemožný, já jsem neschopný, mě to nějak nejde. A kdo si vevnitř říká, já, uh, já, bych se asi cítil divně, když bych si připustil, že mi to nic moc nedává. Já chci tě vyzvat, vrať se k tomu. Vrať se k osobním stišením, k denním stišením před pánem. Ale hledej to, aby to mělo obsah, aby to mělo kvalitu. Nepřicházej proto, aby se na něho vysypal jenom, jenom seznam ale jdi tam proto, aby si ho uctil, aby si ho vyvyšil, aby si ho oslavil. Udělej to, že je Ježíš, přestože měl narvaný program, přestože byl pod obrovským tlakem, obrovským tlakem lidí, okolností, všeho možného, ale on si nacházel čas pro stišení. To není nadarmo. Vraťme se k tomu. A chci nás k tomu pozbudit, a modlit se teď na závěr. Nebeský Otče, já tě chci prosit, aby, aby čas před tebou, aby mohl být takovým čerstvým časem. Pane, chci tě prosit za každého, pro kterého osobní stišení ztratilo obsah. Když se něco vytratilo, kdy to tak nějak drhne, Možná, že, že někdo se tak velice od toho vzdálil, někdo možná s tím tak rve a bojuje a říká si, ano mám osobní čas, mám stíšení před pánem, je to takové nějaké suché. Páne, já tě prosím o to, ať můžeme být sborem plný lidí, kteří přichází k tobě, ne proto, abychom ti, abychom ti řekli to, co my potřebujeme, ale abychom tebe uctili, abychom byli s tebou, abychom přišli nejprve kvůli tobě aby to bylo v našich životech tvé království, tvá vůle, tvé jméno, ať se oslaví. Pane, abych přicházel k tobě, k vůli tobě. Pane, já tě prosím o to, ať můžeme přicházet s očekáváním. Haleluja. Pane, modlím se za každého, kdo si říká, jak já můžu mít nějaké stišení před pánem. Vždyť to je tak náročné. Že je to tak, tak těžká doba je. Pane, já ti chci poděkovat za to, že že Ježíš, přestože, přestože byl pod obrovským tlakem, tak on si dovedl ten čas udělat. A pane, já tě prosím, ať, ať to může být i pozbuzení pro nás. Modlím se, aby naše stíšení před tebou byly plné života. Ano, a to je může být čas, kdy Boží duch k nám bude mluvit. Kdy budeme přijímat pozbuzení, posílení, občerstvení, novou radost, odvahu, možná inspirace. Pane, žádám tě o to. Haleluja. Pane, naše životy mohou být naplněné očekáváním, ať ať stíšení před tebou, ať jsou pro nás cenným, zásným časem, ať to může být znovu a více. Haleluja. Že je nám, pane, v tom ve tvé jménu. A modlím se, pane, i za sebe v tom. Amen.